Friedrichstraße, Berlín. 27. října 1961. 5 hodin odpoledne. Vzduch ve věži tanku T-55 byl hustě cítit naftou, potem a nepranou vlnou. Byla to klaustrofobická ocelová krabice, sotva dost velká na to, aby se posádka mohla pohybovat, natož pohodlně dýchat. Úzkou štěrbinou dalekohledu se svět zmenšoval na zrnitý šedý kruh. Venku se usadil berlínský podzim. Sichravý a studený, proměňující dlažební kostky ulice Friedrichstraße v kluské MR holení. Uvnitř nádrže však stoupalo teplo. Pro sovětského velitele tanku, mladého poručíka, čekajícího na východoberlínské straně hranice sektoru, začal den rutinní nudou. Rozkazy z Kremlu byly přísné, ale standardní. Udržovat perimetr, podporovat lidovou policii, VOPO, a zajistit suverenitu Německé demokratické republiky. Zeď, ta zubatá jizva z betonu a ostnatého drátu, která jen 2 měsíce předtím, v srpnu 1961, rozřízla město Vejpůl, měla být konečnou tečkou. Západ si měl stěžovat, podávat diplomatické protesty a nakonec přijmout novou realitu. Tak zněl scénář, tak se hrála hra. Ale v 17 hodin se scénář rozpadl. Optikou sovětského levého nájemníka spatřil něco, z čeho mu tuhla krev v žilách. Nebyl to jen pohyb dopravy nebo obvyklé džípy vojenské policie. Byl to tichý, hrdelní řev, který vibroval trupem jeho vlastního stroje. Byl to zvuk těžkého brnění. Z mlhy amerického sektoru se vynořily temné, mohutné siluety amerických obrněnců, které se valily kolem omráčených civilistů a bílých budek Checkpoint Charlie. Nebyla to lehká průzkumná vozidla, na která byli Sověti zvyklí. Byly to patentované tanky M48. Sovětská posádka je sledovala v ohromeném tichu. Americké tanky se u výstražných znamení nezastavily. Nespomalily, aby respektovali nově zřízené celní pásmo. S děsivou mechanickou rozvážností se valili vpřed. Jejich pásy přežvikovaly chodník a hluk se odrážel od pumových fasád okolních budov. Zastavili se. Vedoucí americký vzor M48 se zastavil přesně na bílé čáře, která označovala hranici. Bylo to blíž, než se kdy odvážil jakýkoliv těžký americký obrněnec. Vzdálenost mezi sovětskou pozicí a americkou úsťovou brzdou byla menší než 100 metrů. Sovětský poručík sevřel ovládání své věže. Srdce mu bušilo do žeber. Tohle bylo nemožné. Američané byli opatrní. Američané se děsili eskalace. Moskva považovala prezidenta Kennedyho za mladého, neskušeného pragmatika, který nebude riskovat jaderné zničení kvůli sporu o kontrolní stanoviště. Přesto tu byli. Věž vedoucího amerického tanku se pomalu rozjížděla. Kanon ráže 90 mm, dlouhá černá trubka schopná prorazit čelní pancíř T-55 se vyrovnal. Mířilo přímo na pozici sovětského poručíka. V sovětské velitelské rádiové síti začala vzplanout panika. Hlasy praskaly statickou elektřinou a nedůvěrou. Cíl identifikován. Americká obrněná technika se přesouvá. Záměry neznámé. Zmatek byl naprostý. Byla to invaze? Byla to předzvěst snahy o zbourání zdi? Sovětská doktrína si zakládala na předvídatelnosti. Věděli, že Západ zaujme postoj, ale věřili, že Západ nakonec ustoupí, aby se vyhnul konfliktu. Ale kovová bestie, která seděla 100 metrů od nich, neustupovala. Roztáčelo svůj motor, výfukové plyny se vznášely nad územím nikoho a zakrývaly. Výhled. Uvnitř sovětského tanku nabíječ vrazil náboj do průstřelu 100 mm děla. Kovové řinčení se ozvalo jako zvon, který zvoní na pohřeb. Byli nabiti, byli zamčeni
a byli úplně ve tmě. Proč právě teď? Proč právě tady? To nás přivádí ke kanálu Studená válka Impact. Zkoumáme skryté mechanismy nejnebezpečnější érin. Pokud chcete pochopit šachové tahy, které málem ukončily svět, ujistěte se, že jste přihlášeni k odběru. Nyní zpět k patové situaci. Zmatek na sovětské straně nebyl jen taktický, byl hluboce psychologický. Abychom pochopili, proč byl tento okamžik tak třaskavý, musíme pochopit specifickou aroganci sovětské pozice na konci roku 1961. Nikita Krujev věřil, že bitvu o Berlín vyhrál. Výstavba berlínské zdi účinně zastavila krvácení východoněmeckých přeběhlíků. Hranice byla uzavřena, Západ nedělal nic jiného, než že vydával přísné dopisy. Z pohledu sovětského vrchního velení se Američané podvolili, s rozdělením se smířili. Takže náhlé objevení se tanků vzoru M48 na kontrolním stanovišti Charlie bylo anomálií, která neodpovídala údajům. Naznačoval náhlou, prudkou změnu americké politiky, kterou Moskva nepředpokládala. Sovětský velitel v sektoru, generál Anatolij Gryjov, byl na vážkách. Z pozorovacích stanovišť přicházely zprávy. Americké tanky nasadily buldozery, odstraňují překážky. Americká pěchota je nasazena na podporu. Americké motory jsou nažhavené. Zvláště znepokojující byl detail o buldozerech. Tank s dělem je válečná zbraň. Tank s buldozerem je demoliční nástroj. Měli v úmyslu fyzicky taranovat kontrolní stanoviště? Chystali se projet přímo přes zátarasy a vjet do východního Berlína? Sovětští tankisté seděli ve svých ocelových skořápkách a potili se ve vlhkém chladu. Sledovali, jak američtí velitelé otevírají poklopy. Viděli, jak se na ně Američané ohlížejí dalekohledy. Američané vypadali klidně. Vypadali profesionálně. Nevypadali jako muži, kteří udělali navigační chybu. Sovětské posádce připadal vzor M48 jako monstrum. Byl vyšší než jejich tanky T-55. Měl výraznou korbu ve tvaru lodi a mohutnou litou věž. Zatímco sovětský T-55 byl navržen pro nízký profil a masovou výrobu, vzor vypadal jako brutální zvíře, určené k tomu, aby přijalo zásah a pokračovalo v něm. Na tuto vzdálenost byla tloušťka pancíře z bezprostřední blízkosti irelevantní. Pokud by Američan vystřelil, sovětský tank by byl spálen ještě dříve, než by k němu doletěl zvuk výstřelu. A pokud by sovětský tank vystřelil, výsledek by byl pro Američany stejný. Vzájemně zaručené zničení byl teoretický koncept týkající se jaderných raket. Nyní to byla praktická realita pro 10 mužů sedících v železných krabicích na deštivé ulici v Německu. Sovětský radista ve vedoucím T-55 naladil frekvenci velení pluku. Očekával, že uslyší rozkaz stáhnout se, deeskalovat, stáhnout se a nechat to na diplomatech. Místo toho uslyšel hlas, který byl napjatý, vysoký a vyděšený. Zůstaňte na místě. Nestřílejte, pokud se na vás nestřílí, ale neustupujte ani o píď. Ten rozkaz byl rozsudkem smrti. Měli tam sedět v hledáčku amerických 90 mm děl a čekat. Když začalo zapadat slunce a vrhalo na kontrolní stanoviště dlouhé pokřivené stíny, teplota klesla. Motory tanků stále běžely, aby udrželi baterie nabité a topení v chodu a vytvářeli tichý, neustálý dunění, který vibroval v zubech členů posádek. Pouliční světla blikala a koupala scénu v odporně žluté sodíkové záři. Sovětský poručík se znovu podíval do periskopu. Americký tank se nepohnul, ale za ním se něco dělo. Přijel džíp. Muž v plášti hovořil s velitelem tanku. Někdo na něj ukazoval. Gestikuloval směrem na východ. Každý pohyb byl analyzován. Byl to rozkaz k útoku? Bylo to označení cíle?
Sovětský zpravodajský aparát v Berlíně byl slepý. Všude měli špehy, ale v tomto konkrétním taktickém okamžiku byli paralyzováni. Netušili, co je americkým cílem. Kdyby Američané chtěli rozpoutat válku, zahájili by letecké údery nebo masivní dělostřeleckou palbu. Přijet z tanky ke kontrolnímu stanovišti bylo teatrální. Bylo to prohlášení. Ale co to bylo za prohlášení? Zkoušejí nás, zašeptal střelec a jeho ruka se vznášela u odpalovacího mechanismu. Chtějí zjistit, jestli budeme blikat. Nebudeme mrkat, odpověděl poručík, i když jeho hlas postrádal přesvědčivost. Napětí nebylo statické, stupňovalo se. S postupujícím večerem se na obou stranách zvětšovaly davy civilistů. Obyvatelé západního Berlína stáli na střechách a sledovali tu podívanou. Východoberlínská vas zadržovala davy samopaly. Svět se díval a uprostřed toho všeho zůstávaly hlavně tanků zamčené na sobě. Pak se v rádiu objevila nová zpráva, která přidala další vrstvu tajemství, jež Sověty ještě více zmátla. Americké tanky tam jen tak neseděly. Točily motory podle určitého vzorce. Nebyly to jen volnoběžné otáčky. Byly to agresivní, náhlé výbuchy otáček. Pásy vyrazily o několik centimetrů vpřed a pak se zastavily. Byl to výsměch. Bylo to výrazně neamerické chování. Američané byli ve svých vojenských manévrech obvykle disciplinovaní, téměř byrokratičtí. Tohle chování působilo desně, kovbojsky. Bylo to osobní. Sovětští velitelé začali tušit, že to není rozkaz z Bílého domu. Začali mít podezření, že se americký velitel na místě zpronevěřil. Pokud tomu tak bylo, nebezpečí bylo nekonečně vyšší. Zlotřilý velitel se o geopolitiku nestará. Zlotřilý velitel stiskne spoušť, protože je rozlobený. Úplně padla noc. Patová situace trvala už několik hodin. V té 55 začínalo projevovat psychické vypětí. Vzduch byl zkažený. Posádka byla vyčerpaná. Každý stín, který se pohnul v západoberlínské ulici, vypadal jako protitankový tým plížící se vpřed. Sovětský poručík si uvědomil něco, co ho děsilo víc než americké dělo. Uvědomil si, že jeho vlastní velení neví, co má dělat. Moskva mlčela. Místní generály zamrazilo. Čekali na něj. 24letý levý nájemník měl učinit rozhodnutí, které rozhodne o osudu polokoule. Kdyby mu uklouzla noha, kdyby jeho střelec kýchl a stiskl spoušť, kdyby auto zpětně vystřelilo a oni si to spletli s výstřelem. Byla to dokonalá bouře pro náhodnou apokalypsu. Ale jeden detail Sovětům chyběl. Jeden dílek skládačky, který vysvětloval americkou agresi, buldozerové lopatky a podivnou neústupnou sebejistotu posádek patentů. Sověti analyzovali tanky, ale měli analyzovat člověka, který je poslal. Domnívali se, že bojují s bezejmennou byrokracií. Neuvědomovali si, že je tlačí specifická strategie, jejímž cílem je využít jejich vlastního zmatku. Američané neukázali jen sílu. Prováděli precizní psychologickou operaci. A sovětské tankisty byli testovacími subjekty. Když se blížila půlnoc, vedoucí americký tank rozsvítil reflektory. Paprsek prořízl tmu a zasáhl zorné pole sovětského tanku T-55, čímž oslepil jeho posádku. Byl to osilnivě bílý, žhavý zásah. Sovětský poručík si chránil oči. Oslepují nás, vykřikl do interkomu. Zaměřování je narušeno. Máme střílet? Můžeme střílet? Střelec křikl zpět. Poručík zaváhal. Světlo bylo projevem agrese. Ale byl to akt války?
V tom zlomku vteřiny váhání se záhada prohloubila. Proč je oslepovat? Když se chystáte střílet, tak střílejte. Nebudete nepřítele varovat světlem reflektoru. Pokud nechcete, aby něco viděli, nebo pokud nechcete skrýt něco, co se děje přímo za světlem. Sovětská posádka se připravila na náraz, který nepřišel. Místo toho uslyšeli hukot dalších motorů, ne amerických, z východu, posilujícího sovětskou linii, přijížděly další tanky T-55. Sovětské velení konečně zareagovalo. Sázka byla vyrovnaná. Nyní to bylo 10 tanků proti 10 tankům. Zjednodušená gladiátorská aréna v centru civilního města. Šachovnice byla připravena. Figurky se pohybovaly. Ale Sověti stále neznali pravidla hry, kterou hráli. Reagovali, cukali sebou při každém americkém zemdlení, tančili na melodii, kterou neslyšeli. A když už si poručík myslel, že napětí nemůže být napjatější, ve vysílačce zapraskala zpráva, která všechno změnila. Nebyl to rozkaz ke střelbě. Byla to otázka z Moskvy. Otázka, která ukazovala, jak hluboký je v Kremlu zmatek. Potvrďte označení cíle, řekl hlas. Jsou tam bílé hvězdy, nebo tam žádné označení není? Poručík přimhouřil oči proti záři reflektorů. Bílé. Hvězdy, hlásil. Standardní označení americké armády. Nastala pauza. Dlouhé, tíživé ticho. Jste si jistý? Hlas se vrátil, mírně rozechvělý. Jste si jistý, že jsou americké? Otázka z Moskvy visela ve vzduchu jako kouř. Jste si jistý, že jsou to Američané? Byla to oprávněná otázka, protože chování, které se odehrávalo na Checkpoint Charlie, neodpovídalo profilu armády Spojených států. Působilo bezohledně. Připadalo mi to jako hazard. A v pokru studené války, v němž šlo o hodně, obvykle takhle tvrdě blafovali jen Sověti. Uvnitř velitelského bunkru ve východním Berlíně zíral sovětský maršál Ivan Koněv na mapu. Situace se mu vymkla z rukou kvůli kusu papíru. Katalyzátorem této apokalypsy, tohoto shromáždění těžkého kovu na Friedrichu-Strassovi, nebyl raketový úder ani špionážní letadlo. Byl to pas. Začátkem týdne se východoněmecká pohraniční stráž VOOS pokusila prosadit nové pravidlo. Požadovali, američtí diplomaté, vstupující do východního Berlína, ukázali východoněmeckým úředníkům své pasy. Náhodnému pozorovateli to připadalo jako drobná byrokratická nepříjemnost. Ale pro geopolitické strategy ve Washingtonu a Moskvě to byla smrtící past. Pokud by američtí diplomaté ukázali východním Němcům své doklady, Spojené státy by tím fakticky uznali Německou demokratickou republiku za legitimní suverénní stát. Přiznali by, že Sověti již nejsou za tento sektor zodpovědní a předali by kontrolu východoněmecké komunistické straně. Byla to taktika salámu, která krájela západní práva tenkou vrstvu po vrstvě. Sověti očekávali, že Američané budou protestovat, podají stížnost a nakonec se podřídí. Místo toho Američané vyslali generála Luciuse Kleje. Maršál Koněv si znovu přečetl spis o Klejovi. Byl známý jako berlínský císař. Byl to muž, který v roce 1948 zorganizoval letecký most do Berlína. Byl arogantní, tvrdohlavý a naprosto neohrožený. A teď se k nejsmrtonosnější hranici na zemi choval jako ke své osobní příjezdové cestě. Skrze periskopy tanků T-55 sledovali sovětské posádky scénu, která se vymykala veškeré vojenské logice. Bylo to surrealistické divadlo. Ke kontrolnímu stanovišti se blížil civilní sedan s americkou diplomatickou poznávací značkou. Východoněmecká stráž vystoupila se zdviženýma rukama a požadovala doklady. Auto zastavilo, ale řidič nestáhl okénko.
Místo toho se ozval řev motoru vedoucího patentního tanku M48. Mohutné vozidlo vyrazilo vpřed, jeho pásy jiskřily na dlažebních kostkách. Vjelo až k nárazníku civilního sedanu. Velitel tanku, odhalený v poklopu, mávl na sedan, aby vyrazil vpřed. Vzkaz byl přímočarý. Toto auto je pod ochranou armády Spojených států. Pokud ho chcete zastavit, musíte zastavit mě. Východoněmečtí strážci, vyzbrojení pouze samopaly, se rozprchli. Hledali pomoc u sovětských tanků. Vyhlíželi své velké bratry, aby vystřelili varovný výstřel, ale sovětské tanky nic neudělali. Poručík v T-55 držel prst ze spouště. Neměl rozkaz rozpoutat druhou světovou válku kvůli dopravní zastávce. Poníženě sledoval, jak americký tank eskortuje civilní auto přes kontrolní stanoviště, odveze ho několik bloků do východního Berlína, otočí se a odjede zpět. Prováděli převozní mise s hlavními bojovými tanky. Byla to urážka. Bylo to vypočítavé ponížení východoněmecké vlády. A pro Sověty bylo děsivé, že to Američané dělali nenuceně. Posádky tanků vypadaly uvolněně. Žvíkali žvíkačku, fotili se, vysmívali se nám. Sovětský střelec zasyčel a udeřil pěstí do bloku průlomu. Výjíždějí do našeho sektoru s těžkými obrněnci, aby doprovázeli co? Turisty, špiony. Jdou do opery, levý nájemník řekl tiše. Do opery? To říká zpráva rozvědky. Diplomaté jdou do divadla. Generál Clay posílá tanky, aby jim zajistili dobrá místa. Absurdita situace jen zvyšovala napětí. Pokud byli Američané ochotni použít tanky na výlet do divadla, co by použili v případě skutečné krize? Předvídatelnost studené války byla pryč. Američané jednali iracionálně. A iracionální nepřítel je nejnebezpečnější druh. Záhada se prohlubovala s tím, jak se noc vlekla. Američané přivedli posily. Objevily se další tanky M48, džípy s namontovanými samonabíjecími puškami, ozbrojení pěšáci s nasazenými bajonety. Sověti si však na americké formaci všimli něčeho zvláštního. Nebyla to útočná formace, byl to obranný klín. Nepřipravovali se na invazi, připravovali se udržet pozice. Proč se zakopávat na kontrolním stanovišti? Checkpoint Charlie byl kontrolním bodem. Ve skutečné válce bylo takticky bezcenné. Byla to úzká ulice obklopená vysokými budovami, smrtící past pro tanky. Každý schopný velitel věděl, že při skutečné invazi se obchází centrum města a obchází se z boků. Proč tedy shromažďovat své nejlepší obrněnce ve smrtelné pasti? Sovětští analytici začali tušit past. Možná tanky na kontrolním stanovišti Charlie s návnadou. Možná se skutečné americké úderné síly shromažďovaly někde jinde, u Braniborské brány nebo na venkově. Zkontrolujte perimetr. KF štěkl do telefonních linek. Kde je zbytek americké posádky? Kde jsou Britové? Kde jsou Francouzi? Zprávy přicházely zpět. Britové a Francouzi zůstali ve svých kasárnách. Byli vyděšení. Nechtěli mít s touto americkou kovbojskou operací nic společného. Byla to čistě americká hra a konkrétně to byla hra Lucius Claye. Zpátky ve věži vedoucího tanku T-55 začínalo být fyzické vypětí nesnesitelné. Posádka byla uvnitř tanku zapnutá už několik hodin. Ventilační systémy v tancích T-55 byly pověstné svou nedostatečností. Vzduch byl zatuchlý, Recykloval pach strachu a nemítých těl. Museli močit do prázdných nábojnic. Museli jíst studené příděly a přitom hledět do hlavně 90 mm kanónu. Poručík sledoval americký tank naproti sobě. Viděl, jak si velitel zapaluje cigaretu. Světélko zápalky bylo vidět i na 100 metrů.
Podívejte se na něj, zašeptal poručík. On se nebojí, je to blázen, zamumlal řidič. Jedna vysoce explozivní střela a je z něj růžová mlha. Ne, opravil se poručík. Ví něco, co my nevíme. Ví, že nebudeme střílet. Tohle zjištění bylo ze všeho nejznepokojivější. Sovětská doktrína se opírala o strach. Západ se měl bát mohutné Rudé armády. Ale tito Američané se chovali, jako by Rudá armáda neexistovala. Spočítali si šance a usoudili, že Sověti blafují. Pokud Američané věděli, že Sověti blafují, pak byla ohrožena celá odstrašující hodnota berlínské zdi a sovětského jaderného arzenálu. Najednou se americká aktivita změnila. Motory tanků M48 se svorně roztočily. Buldozery sklopily lopatky. Nočním vzduchem se rozlehl zvuk oceli, skřípající o kámen. Kopou, křičel pozorovatel. Opevňují kontrolní stanoviště. Proč opevňují kontrolní stanoviště právě teď? Ledaže by očekávali protiútok. Sovětská rádiová síť ožila novou naléhavou směrnicí. Moskva žádá čísla trupů. Zjistěte čísla trupů amerických tanků. Sovětský poručík přimouřil oči přes optiku. Přečetl bílá čísla vyražená na boku amerických obrněnců. Předal je velení. O několik minut později přišla odpověď, z níž celému velitelskému sboru přeběhl mráz po zádech. Tohle nebyly jen náhodné posádkové tanky. Tato vozidla patřila 40. obrněnému pluku. Byla to elita, nejlepší vojáci. A ze zpravodajských záznamů vyplývalo, že tyto konkrétní posádky se celé týdny připravovaly na simulaci boje ve městě. Nevytáhli se z postele jen tak. Trénovali to. Spontánní reakce na spor o pasy byla lež. Američané čekali na záminku, měli plán. A Sověti reagovali přesně tak, jak předpovídala americká příručka. Generál Kávě si uvědomil, že je manipulován. Poslal své tanky k hranicím, aby ukázal sílu. Tím však Američanům poskytl přesně takový obraz, jaký chtěli. Americké tanky zírající na sovětské tanky. Tím, že donutili Sověty přivést na linii vlastní obrněnce, Američané zcela obešli východoněmeckou vládu. Přinutili Moskvu převzít přímou odpovědnost za krizi. Východoněmecké VOP byly nyní ve vlastním hlavním městě bezvýznamnými diváky. Diplomatická hra byla složitá, ale taktická realita byla jednoduchá a děsivá. Ve 3 hodin přerušil patovou rutinu hluk z americké strany. Nebyl to motor, byl to reproduktor. Hlas mluvící lámanou ruštinou se ozýval přes území nikoho. Vojáci Sovětského svazu, nechceme bojovat, ale neodejdeme. Vraťte se do kasáren. Byl to psychologický útok. Pak ale americký velitel tanku udělal něco, co sovětského poručíka přimělo zalapat po dechu. Americký velitel vylezl ze své věže. Stál na střeše svého tanku zcela odhalený. Roztáhl ruce, otočil se zády k sovětským dělům. Byl to projev nejvyššího pohrdání nebo nejvyšší důvěry. Nabízí se jako cíl, řekl střelec a hlas se mu chvěl. Vyzývá nás, abychom ho zabili. Prst sovětského poručíka se vznášel nad vypínačem střelby. Jedno stisknutí. To bylo vše, co by stačilo, aby ten arogantní Američan zmizel z povrchu zemského. Jedno stisknutí. A byl by hrdinou Sovětského svazu nebo mužem, který ukončil svět. Podíval se na Američany zády. Podíval se na bílou hvězdu na tanku. A pak si všiml ještě něčeho. Něco ve stínu za americkými tanky. Byla tam další vozidla. Ne tanky. Tmavé sedany. Muži v oblecích stojící z vojáky. Zpravodajští důstojníci. Levý nájemník si uvědomil, že je tu CIA.
Proč by CIA byla v první linii tankové bitvy? Leda, že by se bitva vůbec netýkala kontrolního stanoviště. Leda, že by tanky byly jen odlákáním pozornosti od něčeho jiného, co se odehrává ve tmě. Sověti se tak soustředili na tanky s patentem M48, že se nedívali, co se děje v uličkách a bočních ulicích. Sektor 4. Ve vysílačce to zapraskalo. Pohyb v kanálech, možná infiltrace. Záhada se roztříštila na tucet střípků. Byla to invaze, odlákání pozornosti, záchranná mise. Američané hráli trojrozměrné šachy a Sověti se dívali jen na pěšce. Poručík se vřel rukojeti periskopu, až mu zbělely klouby. Netušil, co bude následovat. Jedno však věděl jistě. Slunce se chystalo vyjít a až se obyvatelé Berlína probudí a uvidí na sebe mířit tanky, panika bude nekontrolovatelná. Čas se krátil. Nad Berlínem se rozednilo, ale nikoliv s přívalem slunečního světla, nýbrž s plíživým šedým smogem. Patová situace překročila 12hodinovou hranici. Uvnitř sovětských tanků T-55 se situace zhoršila z napjaté na kritickou. Hlavním nepřítelem se nyní stala fyzická zátěž plavby. T-55 není určen k obývání. Je to útočná zbraň. Sedadla jsou z tvrdé, křečovité oceli. Vzduch je jedovatý díky výparům z pohonných hmot a výfukovým plynům z dýzlových motorů. Poručík si protřel oči, které měl jakoby naplněné pískem. Měl halucinace. Stíny na dlažebních kostkách vypadaly jako plazící se pěchota. Blikající neonový nápis nedaleké lékárny vypadal jako záblesk z tlamy. Ale skutečný zvrat, faktor, který to vystupňoval z hraničního sporu na potenciální masakr, se odehrával uvnitř samotných strojů. T-55 měl vadu. Aby se udržela těžká věž v chodu a rádio v chodu, musel motor běžet na volnoběh. Volnoběžný chod vznětového motoru po dobu 12 hodin v kuse však způsobuje jeho zvlhnutí. Nespálené palivo se hromadí ve válcích. Teplota se zvyšuje a zvyšuje se. Riziko zastavení motoru nebo požáru. Levý nájemník sledoval ukazatel teploty. Šplhal do červených čísel. Je třeba vypnout motor. Řidič se ozval přes interkom. Motor se přehřívá. Pokud ho neochladíme, zadře se. Když vypneme, vyhrkl poručík, ztratíme výkon pro traverzu věže. Budou z nás sochy. To byla děsivá realita sovětského postavení. Byli uvězněni v mechanickém paradoxu. Pokud by nechali motory běžet, riskovali by mechanickou poruchu, která by je zanechala bezbrané. Pokud by je vypnuli, nemohli by namířit zbraně, aby se mohli bránit. Mezitím na druhé straně 100metrového pásu smrti Američané odhalili svůj vlastní zvrat. Mistrovský tah logistické arogance. Americké tanky vzoru M48 se dali do pohybu. Pomalu couvaly, motory řvaly. Ustupují, křičel střelec a hlas mu zalévala naděje. Stahují se. Sovětské posádky na okamžik pocítili vlnu úlevy. Američané mrkali, odcházeli. Ale pak se z bočních ulic amerického sektoru ozval nový hůkot. Jak unavené, špinavé tanky M48 couvaly. Na jejich přesná místa se sjeli nové tanky M48. Tyto nové tanky byly čisté. Posádky vyskakující z poklopů měly svěží tváře, byly oholené a bdělé. V rukou drželi šálky s vařící se kávou. Nebyl to ústup, byla to změna směny. Psychologický dopad na sovětské posádky byl zničující. Američané přistupovali k hranici jaderné války jako ke směně v továrně. Měli logistiku, palivo a lidi, aby to vydrželi navždy. Sověti, kteří stále seděli ve vlastní špíně, vyčerpaní a promrzlí ve svých přehřátých tancích, si uvědomovali, že je semleli bez jediného výstřelu.
Poručík praštil rukou do periskopu. Hrají si s námi. A pak se to stalo. Incident, který málem ukončil svět. Nebyl to rozkaz z Moskvy. Nebyl to promyšlený manévr. Bylo to uklouznutí nohy. V tanku po poručíkově pravici, volací znak Eagle 2, sovětský řidič, vyčerpaný a v křeči, posunul nohu. Jeho těžká bota sklouzla z brzdového pedálu a dopadla na plynový pedál. Mohutný tank T-55, držící v nádrži ostrý, vysoce výbušný granát, se řítil vpřed. Posunul se o pouhé 2 metry. Náhlé prudké trhnutí směrem k americké linii. Motor zařval, jak se pásy zakosly do vozovky. Pro Američany to byl konec. Tohle byl náboj. Na americké straně byla reakce okamžitá. Čerstvé posádky upustily kávu. Věžičky 3 patentních tanků M48 vyrazily směrem k Eagle 2. Nabíječi přibouchly průlomy. Cink, cink, cink. Zvuk u zamykajících se amerických bryček se odrážel od budov. Byl to zvuk střeleckého oddílu, který si připravuje pušky. Stůj, stůj, křičel sovětský poručík do vysílačky. Orle 2, stůj, stát! Orel 2 dupl na brzdy. Tank se prudce zakymácel na svém závěsu, dlouhá hlaveň kanónu se kývala nahoru a dolů jako ukazující prst. Ticho. Naprosto děsivé ticho se sneslo na Friedrichstrasse. Americké tanky. Nestříleli, ale ani nepolevovali. Mířili přímo na poklop řidiče klopítajícího sovětského tanku. Kdyby se tank pohnul ještě o píď, vypařili by ho. Sovětský levý nájemník zatajil dech. Srdce mu tlouklo tak silně, že ho slyšel i ve sluchátkách. Čekal na záblesk. Čekal na tlakovou vlnu, která je všechny promění ve vzpomínky. Uplynulo 10 vteřin. 20. americký velitel ve vedoucím tanku pomalu zvedl ruku. Držel je tam s otevřenou dlaní, což byl signál pro jeho muže. Podržte. Disciplína byla nadlidská, ale vzrušující okamžik ještě nekončil. Jakmile adrenalin opadl, sovětský poručík obdržel nové vysílání. Byl to přímý spoj ze zdroje, který nikdy předtím na taktické síti neslyšel. Byl to důstojník rozvědky GRU. Poručíku, ten hlas byl šeptem. Ticho. Neútočte na tanky. Opakuji, neútočte na tanky. Naší starostí už není pancíř. O co nám jde? Poručík se zeptal a otřel si pot z očí. Zachytili jsme americké signály, řekla Las. Tanky nejsou hrozbou. Odvádějí pozornost. Američané přesunuli k hranicím taktické jaderné nosiče. Bezzákluzové pušky Davy Crockett. Rozmisťují je v budovách s výhledem na vaší pozici. Poručík stuhl. Tanky M48 naháněly hrůzu. Ano, ale Davy Crockett byla přenosná jaderná zbraň. Jaderná bomba v kufříku. Kdyby Američané jeden takový vypálili, nezabil by jen posádku tanku. Vymazalo by to checkpoint Charlie. Vymazala by celou čtvrť. Pokud vystřelíte z hlavní zbraně, pokračoval zpravodajský důstojník, Američané si to vyloží jako začátek všeobecné ofenzivy. Neutralizují sektor pomocí jaderné munice. Sedíte na spoušti jaderné miny. Sázka se právě přesunula z tankové bitvy na sebevražednou misi. Poručík se znovu podíval na americké tanky. Už to nebyli jen nepřátelé. Byli to strážci zámku. Zaplavilo ho uvědomění. Američané se sovětských tanků nebáli, protože věděli, že v oknech bytů nad nimi mají ukrytý největší trumf. Udržujte pozice, nařídil hlas. Ale poklopy nechte zavřené. Jestli přijde záblesk, bude jasný. Levý nájemník se podíval na svou posádku. Byli to mladí kluci z Uralu na Sibiři. O Davy Crockettovi nic nevěděli. Věděli jen, že je jim zima a mají hlad.
Umřeme, poručíku? Zeptal se tiše nakladač. Poručík se podíval přes zaměřovač na americkou hvězdu. Ještě ne, řekl. Ještě ne. Ale zvrat ještě neskončil. Jak slunce stoupalo výš, zástupy Berlíňanů se zvětšovaly a mezi nimi se něco pohnulo. Skupina západoberlínských studentů vylezla na zeď poblíž kontrolního stanoviště. V rukou drželi nápisy, házeli květiny a pak někdo hodil kámen. Ten proletěl vzduchem. Malá tmavá archa proti šedé obloze. Nebyl to granát, byl to jen kámen. Ale vyděšené posádce tanku, která se dívá úzkými průzory, připadá tmavý předmět letící k jejich korbě jako jediná věc. Kámen se s rachotem otřel o přední pancíř poručíkova tanku T-55. Prásk. Uvnitř tanku. Zvuk připomínal ránu kladivem. Gade, vykřikl řidič. Pál, zařval střelec a prst se mu napjal na spoušti. Ne! Poručík chytil střelce za rameno a zaryl prsty do něj. Nestřílejte! Byl to kámen! Byl to kámen! Střelec se třásl, dýchal přerývaně. Málem ho vytáhl. Málem je všechny zabil kvůli studentskému kameni. Prostor pro chybu byl nyní nulový. Poručík si uvědomil, že další noc už nevydrží. Stroje se rozbíjely. Muži se lámali. Pokud to politici nevyřeší v příští hodině, vyřeší to za ně fyzika a biologie a řešením bude oheň. Ticho, které následovalo po incidentu s házením kamenů, bylo těžší než řev motorů. Bylo to ticho zadrženého dechu. Uvnitř sovětských tanků T-55 posádky vibrovaly adrenalinem. Málem zahájili palbu na skupinu studentů. Poručíkovi se třásly ruce tak silně, že je musel sepnout. Klíně, aby třes zastavil. S odpornou jasností si uvědomil, že ztratili kontrolu nad vyprávěním. Už nebyli vojáci, kteří střeží hranice. Byla to zvířata zahnaná do kouta, která čekala na porážku. Ale neznámo pro poručíka. Neznámo pro americké velitele tanků na druhé straně linie a neznámo pro svět sledující televizi, skutečná bitva už byla vybojována a rozhodnuta. Nedošlo k ní na Friedrichstrasse. Nestalo se to v Pentagonu ani v Kremlu. Stalo se to v tiché, zakouřené místnosti ve Washingtonu. A použitou zbraní nebyl kanón ráže 90 mm, ale telefon. Zde je odhalení. Šok, který vysvětluje podivné chování amerických sil a náhlé ochromení sovětského velení. Zatímco se tanky navzájem upřeně pozorovaly, byl otevřen tajný zadní kanál. Prezidentův bratr Robert Kennedy se setkal se sovětským špionem jménem Georgi Bolšikov. Nesetkali se na velvyslanectví, ale v redakci novin, kde působili jako stínoví diplomaté krize. Dohoda, kterou uzavřeli, neměla v dějinách válečných konfliktů obdoby. Opírala se o úroveň důvěry, která mezi oběma velmocemi neexistovala. Dohoda byla choreografickým ústupem, doslova ocelovým tancem, který měl Nikitovi Krujevovi i Johnu F. Kennedymu umožnit zachovat si tvář. Sovětský poručík ve věži však o Robertu Kennedym nevěděl. Nevěděl ani o dohodě. Věděl jen, že 28. října 1961 v 10:30 dopoledne v jeho vysílačce ožil rozkaz, který zněl jako sebevražda. Orel 1. Hlas velitele pluku byl plochý, bez emocí. Nastartujte motor, pokynul řidiči levý nájemník. Dýzlový motor T-55 se s řevem probral k životu a vykašlal do šedivého ranního vzduchu černý kouř. Připravte se k pohybu, pokračovala vysílačka. Zaměření? Zeptal se poručík. Postupujeme vpřed? Záporně, odpověděl velitel. Budete couvat. Budete couvat přesně 10 metrů a pak se zastavíte. Poručík stuhl.
couvněte. Otočit své stopy dozadu a Přitom hledět do hlavně nabitého amerického děla. byl to vrcholný projev slabosti. V tankové válce se nikdy necouvá, když se nepřítel dívá. Odhalí vás to. Vyzývá to k pronásledování. Soudruhu plukovníku. Poručík se zarazil. Když budeme couvat, budou střílet. Uvidí, že se rozbíjíme. Budou nás pronásledovat. Udělejte, co vám nařídím, křičel hlas. Couvněte o 10 metrů. Poručík spolkl žluč, která mu stoupala v krku. Tohle bylo ono. Buď se vzdali, nebo byli obětováni, aby vylákali Američany ven. Řidič, řekl a hlas se mu zlomil. Zpátečka 10 metrů. Tank T-55 pomalu couval. Kovové pásy zasténaly o asfalt. Posádce připadal pohyb neuvěřitelně rychlý, ale pro pozorovatele byl mučivě pomalý. Tank se metr po metru plížil zpět a zvětšoval mezeru mezi východem a západem. Poručík měl oči přilepené k periskopu. Sledoval vedoucí americký patentní tank M48. Sledoval záblesk z ústí hlavně. Čekal, až americký Velitel spadne do poklopu a zařve. pal! Sovětský tank dosáhl hranice 10 metrů. Stát, nařídil poručík. Tank se zakymácel a zastavil. Seděli tam o 10 metrů dál, odhalení a ponížení. Poručík čekal na americký granát, čekal na výsměch, ale pak se opět stalo nemožné. Přes území nikoho se rozburácel motor vedoucího amerického vzoru M48. Hluk byl hluboký a hrdelní. Nabíjejí, zařval střelec. Počkejte, řekl poručík. Podívejte se na stopy. Americké pásy se nepohybovaly vpřed, pohybovaly se dozadu. Americký tank zacouval. Pohnul se přesně o 10 metrů a pak se zastavil. Levý nájemník nevěřícně zíral. Byl to zrcadlový obraz. Pohnul se zpět. Američan couvl. Viděli jste to? Řidič zašeptal. Vyrovnali se nám. Rádio znovu zapraskalo. Orel 1. Couvněte o dalších 10 metrů. Levý nájemník pochopil. Teď už to nebyl ústup. Byla to transakce. Sovětský tank znovu zacouval o dalších 10 metrů. Americký tank počkal. Ověřil si pohyb. A pak zacouval o 10 metrů, aby se mu vyrovnal. Tanky se jeden po druhém odlepily od sektorové linie. Byl to mechanický balet v podání 60-tunových monster, schopných srovnat města se zemí. Napětí, které hrozilo, že se Berlín vypaří, se rozptylovalo nikoliv smlouvami nebo projevy, ale pomalým, drtivým otáčením tankových pásů. To byl šok z Checkpoint Charlie. Uvědomění si, že studená válka se změnila ve hru, v níž se vojenská technika nepoužívá k boji, ale ke komunikaci. Patentní tanky M48 a tanky T-55 tu nebyly proto, aby bojovali. Byli tam proto, aby vyslali zprávu, kterou nebylo možné poslat telegramem. Ta zpráva zněla: jsme tady, jsme připraveni, ale jsme při smyslech. Když poslední sovětský tank vjel zpět do bočních ulic východního Berlína, levý nájemník otevřel poklop. Dovnitř vtrhl studený vzduch a spláchl pach nafty a strachu. Ohlédl se na kontrolní stanoviště. Americké tanky byly pryč. Bílá čára zůstala. Úleva byla ohromující, ale mísila se s podivným, přetrvávajícím strachem. Přežili, ale krajina se navždy změnila. Vítězství patentních tanků M48 v tomto střetnutí nebylo jen o diplomatické dohodě. Šlo o odhalení technologické mezery, která bude Sovětský svaz pronásledovat po zbytek studené války. Během oněch 16 hodin si sovětské posádky uvědomili něco děsivého o svých amerických protějšcích. Američané byli pohodlní. Zní to banálně, ale v dlouhém střetu je pohodlí posádky taktickou výhodou. Vzor M48 byl ve srovnání s T-55 prostorný.
Měl lepší ergonomii. Jeho velitelé mohli stát v kupé a pozorovat s lepším výhledem. Americké posádky se bez námahy střídaly na směnách, udržovaly své stroje v chodu, aniž by se přehřívali, a udržovali disciplínu, které se stísněné, vyčerpané sovětské posádky mohly jen stěží vyrovnat. Sovětská filozofie kvantity nad kvalitou, stavění nízkoprofilových, křečovitých tanků narazila na zeď. Když je bitva soubojem pohledů, vyhrává ten, kdo sedí na pohodlnější židli. Američané vyhráli válku trpělivosti. Navíc optika, sovětský poručík si všiml, že americké dálkoměry jsou rychlejší. Americké věže se pohybovaly s plynulostí, kterou se trhavé hydraulické systémy T-55 snažily napodobit. Vzor M48, přestože byl sám o sobě chaotickou konstrukcí, byl ve srovnání s tupým kladivem T-55 přesným nástrojem. Střetnutí na kontrolním stanovišti Charlie ukázalo, že Američané nejsou měkcí. Byli ochotni vzít si do boje na nože těžkou výzbroj. Byli ochotni riskovat jadernou válku kvůli principu. A co je nejdůležitější, měli logistické vybavení, které jim umožňovalo udržet operace s vysokým napětím po neomezenou dobu. Výsledek října 1961 určil následujících 30 let evropských dějin. Zeď zůstala. Američané dokázali, že budou bránit západní Berlín, ale zároveň mlčky přiznali, že zeď nezbourají, aby zachránili východní Berlín. Rozdělení bylo upevněno. Sovětský levý nájemník vylezl ze svého tanku v odstavné ploše. Nohy měl stuhlé, v uších mu zvonilo. Zapálil si cigaretu. Jeho ruce se konečně ustálily. Pozoroval mechaniky, jak se rojí nad přehřívajícím se motorem jeho T-55. Podíval se na mohutné dělo, které málem vypálilo výstřel, o němž slyšel celý svět. Uvědomil si, že skutečnou hrůzou není to, že se tanky střetly. Hrůza byla v tom, jak snadno se svět dostal na okraj. Nebylo potřeba vyhlášení války. Stačil spor o pas a několik agresivních řidičů. Záhada amerického sebevědomí byla vyřešena. Byli sebevědomí, protože znali hru lépe než Sověti. Věděli, že v jaderném věku už tank není zbraň, kterou by se dalo dobývat. Byl to pokrový žeton. A na kontrolním stanovišti Charlie Spojené státy přesunuli všechny své žetony do středu stolu. Podívali se Sovětskému svazu do očí a čekali, až složí karty. A oni složili. Tanky zmizely, ale zeď zůstala. Každým rokem vyšší a silnější. Betonový pomník dne, kdy svět zatajil dech. Studená válka se změnila z plynulého konfliktu na zamrzlý, uzamčený pohledem vzorů M48 a T-55. Pro sovětské tankisty to byla hořká lekce. Měli početní převahu, měli území, ale oné deštivé říjnové noci zjistili, že nemají iniciativu. Američané udělali čáru na dlažebních kostkách a sovětské stopy se zastavily. Tato událost na Checkpoint Charlie zůstává jediným případem historii, kdy se americké a sovětské tanky střetly se zbraní v ruce. Byl to okamžik, kdy se studená válka stala skutečnou, hmatatelnou a děsivě blízkou. Dokázala, že ke konci světa stačí jedna uklouznutá noha, jeden nervózní střelec nebo jeden hozený kámen. Děkujeme, že jste se dívali.